nyní tedy pokračujeme diskusi. Prosím tedy o vaše dotazy, o vaše náměty. Než vás napadnou otázky, je bych jednu malou obranu postmodernismu, v tom okamžiku tady udělal. Je pravda to, co jsme slyšeli, že člověk touží po ideji. Je tohle skutečně motiv, který nás děne. To, čím se liší ta poslední zkušenost, je, že bychom řekli to. Člověk netouží po ideji, ale po opravdové řeči. Aby byl předmětem, aby se účastnil opravdové řeči. Co je to opravdová řeč? Když se zamyslíte nad slovem pokrytectví, který ve všech jazycích zní hypokrizia nebo hypokrizis, tak se ukáže, že to je slovo, které patřilo původně do teorie retoriky. Příprava řeči měla čtyři fáze. První byla invencio, vymyslet o čem budu, dispozicio, jak jsem to rozložil, pak elocutio, jak tam dát, jaký přívlastky vybrat slova. A to poslední, to bylo akcio, teda předposlední, akcio, neboli herectví, aktor, jak to zahrát. Co se řekne řecky hypokrit. Teď je zajímavé, že ve všech jazycích se tohle slovo, to znamená, já si předem tu řeč připravím jako herec před zrcadlem a někdy se mi připomenul tam scénu z filmu Červený a černý, kdy ten má se stát vojákem nebo vstoupit do církve a teď vidí toho kardinála, jak před zrcadlem si připravuje svoji řeč, řekne, tak i tady je to vlastně jenom i tady tím osilněn. A řeč připravená předem je pokrytectví. Když já jsem předmětem propagandy, o čem skutečně toužíme? Přece ne pohyby, ale to opravdové řeči, té zkušenosti, té opravdové řeči, kde nic není připraveno předem, a já musím čelit nároku na pravdivost toho druhého, jsem tím otřesen, dozvím se i to, co jsem vědět nechtěl, kvůli tomu mluvíme, abychom se dozvěděli to, co jsme vědět nechtěli. Čím se liší postmoderní od modernosti, je, že postmoderní člověk touží po opravdové řeči, ne po ideji. Ideje jsou všechny nebezpečné, protože jsou připravené předem. A v tom slově ještě je zvláštní napětí, protože třeba pravda je spjata s čím? Pravda je spjata s opravdovou řečí, anebo je spjata s tím, co je připraveno předem. Například metodologie, připraveno všechno předem a pak je spjata. A tohle to napětí mezi opravdovou řečí a jakoukoliv ideí, to je podstata té postmoderní vize světa, té zkušenosti. A komunismus proto zkrachoval, protože neměl odvahu udržet v té společnosti opravdovou řeč. A tu řeč odsunul na paralelní polis, odsunul na okraj té společnosti, kde žili ti různí disidenti a tak dále, nebo celá ta antikonformní kultura. V každé společnosti se něco takového děje, ale tam to bylo zvlášť silné, takže ta pravda. Takže toto bych chtěl říct jenom k tomu. No? Tím se liším. Já se pojedu za postmoderního, on za obránce té moderní kritiky. Tady bych řekl ten rozdíl. Opravdová řeč, to je to, po čem člověk touží, ne ideje. Tohle je jádro toho problému. Postmodernismus se dá chápat také jako reakce, i jako instinktivní reakce, tělesná reakce na ideologie 20. století, které byly plné vznešení pojemství. V tom je postmodernismus pochopitelný a legitimní. Ale mně jde o to, jak dobře, netoužíme po ideji, to víme, že netoužíme, ale jde mně o to, jak vzniká touha po ideji, nebo může vzniknout touha po ideji, ale na základě samotného postmodernismu. Moje teze je, že obnova smyslu pro ideje, jako je spravedlnost,
tak nevznikne, nepřijde zvenčí, ale zevnitř. V tom okamžiku, jakmile postmodernismus dokončí svůj vlastní pohyb. Jeho vlastní pohyb spočívá, řekněme, v neustálém, jak si, říká se tomu, diseminace, rozkládání, rozvolňování všeho, co má nějaké pevné kontury. Na konci toho pohybu ale je prázdno. Bod nula, postmodernismu. Tudíž moje teze je, že je zapotřebí postmodernismus dovést až do konce. A v tomto bodě pak vzniká z tohoto bodu nula opět touha po něčem obecném. Můžeme to vidět úplně jednoduše na perverzním návratu idei. Perverzní návrat. Ten jednoduše řečeno spočívá v tom, že se v postmoderní Evropě a Americe objevují různé fundamentalismy. Ten objev fundamentalismu není náhodný, ten je právě spjat se samotným postmodernismem. Je to určitá reakce na postmodernismus. A když může vzniknout fundamentalismus, tak proč by nemohl vzniknout tvůrčí a zároveň kritický vztah k ideji? To je moje odpověď. Chcete? Takže teď se hlásí do diskuse plénu. Se hlásil, ne? No tak prosím. Pánové, buďte rád. Já jsem si podrobně zapisoval vaše vystoupení a je to důkaz toho, že v určitém okruhu intelektuálů byste měli úspěch, protože to bylo plné takových zajímavých postřehů. Ale uvědomme si jednu věc. Kdyby politik říkal, co si skutečně myslí, a neříkal to, co ty miliony chtějí slyšet, tak zkrachuje. Ten politik mu nezbývá nic jiného, já to nevím přemýšlet. Mu nezbývá nic jiného, než jim říkat, že má řešení, když ho nemá. Pokud nemají v té dnešní situaci ani jeden. Nějaké velkoryse řešení konkrétně. A on je nucen prostě hrát divadlo. A já bych strašně doporučoval vám oběma. Já nevím, jestli jste už na to moc, ale neohrazte se, třeba se už cítíte na to starý, ale zkuste teda je však pustit někde kandidovat. To vás vylečí z celé řady věcí. Takže pokud je o ten konzum, ještě další věc. No, tam u toho konzumu přece jde o to, změnit jeho strukturu. Teď za pandemii, teď v Davosu vyhlašují obezitu. Právě. To znamená, že ta idea Bělohradského s tím růstem není tak falešná, jak by se zdálo. Ten růst v jistém smyslu je zcela zbytečný. Ta technika by nabídla při rozumném životě dostatek na řadu let. Čili a poslední věc, pane Bělohradský, kdo vás tady mám, vy jste přišel s velice závažnou myšlenkou, která zapadla před časem. Říkáte, je rozdíl mezi legálním a legitimním. A dokonce se to byl příkladu Hitlera. Hitler byl legálně, ale nebyl legitimní. Jenomže ta nelegitimnost opravňovala v roce 1944 spáchat na něj atentát. A já se ptám, jestliže vy prohlašujete současnou vládu za nelegitimní, a já s váma souhlasím, když je legální, má právo vůči ní se použít i násilí. Tereza Steglerová dneska v literární novinách říká, ono to bez násilí nepůjde, děkuji. Za to je, že Cegos nebo lid není blbý. To není pravda, že lidi přece kdo z nás, řekněme, mnoho studentů je tady, kdo z vás nezažil takový ten vnitřní odpor profesorovi, který říká to, co chci slyšet?
On se tím diskvalifikuje ve vašich očích. A kdo z nás, já už 60 let jsem na univerzitě, tak nejdřív jako student, tato zkušenost patří přece k naší nejvyšší zkušenosti, že když člověk říká, a my vycítíme, říká to, co chceme slyšet, tak se jistým způsobem diskvalifikuje. A to tež platí i pro politika. A já, moje zkušenost s demokracií není tak špatná v zemi, kde jsem žil 40 let v Itálii, a jak víme, není to ukázková demokracie. Ale přesto moje zkušenost není tak špatná, abych mohl říct to, co jste řekli. Že můžeme má politik má lidem jenom lhát a dělat divadlo. Já jsem zažil mnoho situací, v které naopak politik měl podvahu říct lidem pravdu a není to oceně. Protože ano, samozřejmě, a těch příkladů je víc. Není přece, není odsouzen urážce. Co se týče legitimní, legální, to jsem skutečně nevymyslel já, to je jeden z největších témat. A já jsem toto původně uvedl v diskuzi o tom, jestli nacismus a komunismus je totéž. A moje teze právě byla, že ne. A z jednoho důležitého důvodu. Němci diskriminovali Židy, protože byli dobří občané, to znamená respektovali zákony, které byly v jejich sbírce zákonů a v jejich ústavě. Proto jsme museli udělat Dolimberský tribunál, abychom je mohli odsoudit. Jak se soudí občané? Mimochodem, ten kreslíř Kemmer mému článku udělal kresbu, kde jdou ze schodu dva, řekněme, soudci, a ten jeden říká tomu druhému, znalost zákona, pane kolego, neomluvá. A právě tato situace, že nesmíme aplikovat zákon, vedla k pojmu lidská práva, 48 a tak dále. Takže ten problém nacismu bylo, že ti lidé diskriminovali podle zákonu. Naopak, problém komunismu je, že ten systém nerespektoval své vlastní zákon. Je ukázal falešné procesy a známe to. Dějiny. Takže my nepotřebujeme přece na to, nepotřebujeme na to odsouzení nějaký tribunál. Stačí aplikovat zákony, které oni nerespektovali své vlastní zákony. A to byla jedna z těch tragédií. Takže ten pojem legitimnost, legalita, původně jsem ho vnesl do diskuze takto. Tady je zásadní rozdíl. Taky Tomáš Halík to pak jednou formuloval, že prý já říkám, že komunismus je degenerované dobro, zatímco nacismus je zlo a konec. Mezitím ovšem ta kategorie legitimnosti a legalita se posunula někam úplně jinam. Tak právě teď v Tarantu zase demonstrují dělníci kvůli nějaké ocelárně, která šíleným způsobem zamořuje tam vzduch, takže se 400% krát narostla dětská leukémie a tak dále. Ty dělníci stejně protestují za to, aby ta fabrika dál pracovala, aby nestratili práci. A proti ním zase demonstrují lidé s dětma na zádech a chtějí, aby ta fabrika nefungovala. Co je legitimní, co je legální v této situaci? Můžete říct jednoduše, že ty dělníci nemají pravdu? V systému, v kterém žijeme, ty dělníci mají v jistém slova smyslu pravdu. Takže jedno z jejich hesel bylo rakovina možná, smrt hladem jistý, dáváme přednost rakovině. Tento způsob protestovat celé to téma je něco, co legitimnost, legalita, tady vidíte, jak ta kategorie, jak ty kategorie najednou, co je legitimní, co je legální, těžko rozhodnout. V každém případě na závěr k tomu řekneme jenom tolik. Mezi legitimností a legalitou bude vždycky nějaký nepokoj. To, co je legitimní, nebude nikdy legální úplně. A to, co je legální, nebude nikdy úplně legitimní. Ale musí tu být nějaký kompromis. Když se od sebe ty dva póly vzdálí příliš, tak se společnost začne bouřit. Co pak se týče násilí a vůbec změny, tak to není vlastně zajímavé dneska vůbec, protože je spousta soukromého násilí. Každý stát má svý mafie. Ty mafie vraždí. Každý stát má své teroristy. A my jim myslí jinou násilí. No právě, no a to je ono. A kam až, že, kde najednou, jo, kdy můžeme říct o našich demokracích, že nejsou už schopny
reagovat na protesty, že ty protesty nerezonují, můžeme říct ano, ale ten důvod není v tom, že ty systémy by byly příliš do sebe uzavřeny. Ten systém důvod je v tom, že jsme si zvykli řešit problémy soukromě v podstatě. Nákupem přístroje na ionizování vzduchu a ne bojem za čistotu ovzduší. Abych to řekl jednoduše. Každý si koupí doma přístroj, který mu doma vyčistí vzduch a venku to bude stát. Takže upadá společný svět, kvalita společného světa a roste kvalita těch soukromých světů. Toto je pravý důvod, proč nerezonují protesty v této společnosti. Protože ta síla to uspat do soukromých světů je příliš veliká. Ještě stručně ke dvěma bodům otázky. Kdyby za mnou přišel politik, zeptal se mě, jak se mám stát nejpopulárnějším politikem v zemi, tak mu doporučím, aby aspoň občas ukázal, že jedná podle programu své vlastní strany. Jak se to stalo od Dinsdírovi, najednou byl nejpopulárnější. A druhý bod, kritika růstu. Mě znepokojuje na jisté části levice, myslím teď, řekněme, tu teoretickou část levice, jak podceňuje otázku ekonomiky v nějakém jiném možném světě. Mluví se o alternativách, že ano, jak prostě bude vládnout přímá nebo demokracie z dola, jak budou zrušeny, jak bude zrušen na moc třeba kapitál, ale není jasné teda, jak zařídí ekonomiku. A to není sranda, uspořádat ekonomiku tak, aby nedošlo k hladomoru, jako po občanské válce v sovětském Rusku. Ta poslední ukázka z té knihy mě navodila jednu myšlenku. Týká se to nesmyslnosti toho růstu. Budeme povídat, současná společnost je nesmyslná výroba odpadu. Vezměte si běžný mobil, běžně vydrží jeden, dva roky, zahodí se televizory a tak dále. Kvalita by se jistě dala zvýšit, automobily, nesmyslný rozvoj automobilů a tak dále. Přitom mě napadá jedna věc, vrátil jsem se do roku 68, kdy pan profesor Šik v jedné své přednášce v televizi uvedl, že množství volného času je mírou životní úrovně. Čili nikoli zvyšování, nesmyslné zvyšování HDP, ale množství volného času. Podle toho skutečně, a když si to vezmu, už je mi bezmála 79, takže pamatuju lidi podstatně starší, kteří dávno tady nejsou, tak jejich životní úroveň de facto byla vyšší než jedna. Nebo pohodně, protože oni měli, aspoň na venkově, oni měli tu hlavní náplň během léta a pak prostě ty krásky, dralo se peří a tak dále, kdy prostě ty lidi spolu komunikovali a užívali si volný čas v tomto případě. Volný čas. Co k tomu říká, že by mě zajímalo? Tady je jen malý kruček od konzervativní pozice. Konzervativci ty říkají, moderní civilizace je přebujelá, vede k amorálnosti, k tomu, že lidé zapomněli na tradiční hodnoty, tak je třeba se vrátit zpátky tam těm přástkám, nebo jak se to říkal. Ale levice by se měla odlišit nejenom od neoliberálů, ale i od těch konzervativců.
A podle mě je možné hovořit o jiném typu růstu, který bude smysluplný. Mně jde jenom zkrátka o jedinou, jak kritizuji a odmítám současnou podobu růstu, jako to, aby v tom bylo jasno. Odmítám. Jo, ale tvrdím, že levice by měla pak usilovat nebo přemýšlet také o, čemu se dá říct, prostě alternativní ekonomická produktivita. Bych jenom poznámku k tomu, že vy jste použil a Michal taky slovo smysl. V té ukázce, kde figuruju, tam, co to je, víra ve změnu, tak tam se hovoří o té sociální státu, když přišla ta úroda post, hovořilo se o postindustriální společnosti, postideologické, postrevoluční, postkapitalistické, tak taky se vynořila velmi důležitá kategorie postmaterialistická společnost. A to je Ronald Lenhardt a ještě dneska Michigan University, tam najdete jeho, jak se to jmenuje, laboratoř hodnot, nebo tak nějak. On sleduje vývoj hodnot, nebo evolution, vývoj hodnot. A jeho základní teze byla knize, která se nazývá Silent, Silent Revolution, tuším, to bylo ta první znění, pak to byla postmaterialistická společnost. On jako ukazoval, že v okamžiku, kdy v 60. letech jsme dosáhli určité hojnosti, tak mládež, především tedy celá jedna generace, mění najednou svůj vztah a problém už není nedostatek materiální, ale nedostatek smyslu. Takže mladý člověk dává přednost výběru práce, která je smysluplná, místo té práce, která jenom přináší zisk a tak dále. Prostě marginální užitek dalšího ekonomického růstu klesá a naopak je velká poptávka po smyslu. A to je 60. léta, můžete do jisté míry interpretovat tak, že řeknete, ta mládež, vlasy a hippies, oni vlastně jakoby, ta otázka po smyslu byla tak silná, že ten systém jakoby zavalila, jako přišla taková vlna povodeň najednou, mládež se vzbouřila proti té nesmyslné společnosti svých otců, konzumní a tak dále. To, co já jsem chtěl říct tam v tom je, že my musíme, teď levice, pravice v tom smyslu, ale my, kdo se hlásíme k liberální demokracii v jakékoliv její formě, už je to s tím, prostě k demokracii, musíme hájit tu dimenzi smyslu, která díky hojnosti, ekonomickému úspěchu našich demokracií vnikla do té společnosti. Že najednou to nebyl ten nedostatek, který největší nebezpečí dneska je, že se prudce vrací kategorie nedostatku jako kategorie univerzální. A že se vlastně všechno odkládá, takový ten pohrdavý postoj ke kultuře, a to je, myslím, příklad toho, jak si citoval, jak se jmenuje ten radní, Richter se jmenuje, tak ten radní a ten postoj, a ministři máme teď, jo, špatně nastavené řídící procesy a takovýhle ministry kultury mám. Tak to souvisí do jisté míry, to souvisí s tím, že se ta dimenze smyslu, která se v 60. letech otevřela, a rok 68 ještě patří do toho, že se ta dimenze najednou vytrácí z té společnosti. A to, co ty nazýváš neoliberalismus, kriticky, to je právě úsilí tu dimenzi smyslu zavřít definitivně. Ale jinak slovo neoliberalismus znamená něco jiného, ale o tom se teď nebudeme bavit. To je určitě historická fáze krize levice, která vedla vítězství. Ale to, co ty nazýváš ty knize neoliberalismus, to je ten pokus definitivně zavřít tu dimenzi smyslu, která se objevila v okamžiku, kdy úspěch, ekonomický úspěch, a společnost se stala společností hojnosti, jak vznikl Albrightův titul, a v tom okamžiku se ta otázka smyslu stala otázkou klíčovou a zavalila tu společnost. Ona ji zavalila. Vždyť smysl toho Woodstocku a tý John Bass a to všechno a Bob Dylan a přece Blowing in the Wind, to všechno je přece úzce spjato s tou poptávkou po smyslu. To je podstata věci. Takže i ten růst se musí, jakoby, nebo můžeme smysluplně položit otázku smyslu, pokud uhájíme tu dimenzi smyslu. A já vidím
takový útok, ne o tom nic, teď zaměstnanost především a tak dále, žádný, to jsou všecko a filozofie a humanitní vědy a to jsou všechno jenom povrchnosti a kultura, ne, musíme především mít další ekonomický růst. To je ta klíčová otázka v tom, co vy říkáte. Mohla bych se vás zeptat, pane Hausere, jednu otázku. Mně se na vašem projevu velmi líbila jedna věc, a sice to, že jste jako jeden z mála nastínil nějaké řešení. My máme tisíce filozofických věcí, odpovědí, ale nejsou to odpovědi. A vy jste nastínil řešení, který jste řekl, že to je ta krajnost lidská nějaká, prostě třeba ta sebevražda, nějaká ta prázdnota. A ta vyvolá v člověku potřebu tedy nějaký změny. Jenže já si myslím, že to je v podstatě pravda, ale je to pravda pouze individuální. Je to jakási duchovní, osobní spása, ale není to odpověď podle mě na společenskou poptávku. A to já hledám tady tu odpověď. To, co jste řekl, je pravda pravdoucí, ale je to moje osobní spása. A to je asi totiž myslím, že nám nic jiného nezbývá, než jít cestou osobní spásy. Je to je duchovní ovšem postoj. Že prostě duchovně člověk, každý se musí spasit sám, ať už s pomocí boží, či jaký na to má, nebo astrologie, nebo jaký na to má ty. A že to je ta jediná legitimní, teda teď to slovo legitimní, teď zrovna to myslím v těch kontextech, co tady řeční, ale to je jediná cesta, legitimní cesta, jak se dostat, jak tady obstát na světě, jak umřít, se ctí. A může to být cestou krajnosti, sebevraždy, cestou osobní spásy, ale já se vás ptám, kde je ta společenská, jak si cesta, ano, i to na to dojdem ke společenskému nějakému záru, miliardu let, jak řekl Dalaj Lama, že když sebe odírat nějaký hedvábný šávo Mont Everest, tak on se taky odře ten Mont Everest za miliardu let, protože ty molekuly nějaký z toho vnikají, ale já se ptám na společenskou jako odpověď na tu otázku. Tak. Můžete říkat nerad bych, aby se ty moje knihy četly tak, že vlastně vybízejí k duchovnímu obrácení. To už se stalo Masarykově, jako předtím. Ten byl obviněný, že navádí se každý buddhista. Ale odpověď je na to, takže tady jsou určité ekonomické, společenské procesy, neoliberalismus a politické, co se odehrává charakter současné politiky, které se týkají většiny nebo všech, které jsou nad individuální, a vytvářejí určitou společnou situaci a části společnosti. A potom já hovořím, že se vytváří určitá situace, na kterou lidé, která je společná, která pak, na kterou ti lidé můžou sice reagovat různě, ale je tady určitá tendence, jak reagovat. Jo, takže prostě třeba nevykládám vznik fundamentalismu současného z rozhodnutí určitých individuí, a vykládám fundamentalismus jako reakci na to, co se odehrává kolem nás. Ale hlásila se paní profesorka. Já bych především řekla, že jak si hluboce nesouhlasím s tou mojí předřečnicí, já na ní nevidím, takže jako bych odpověděl. Jinak mám dojem z toho, co tu bylo řečeno, že vlastně jde o vytvoření, o rozvinutí stavu, smysluplného stavu, mezi jednotlivcem a mezi společností. Ale teď, co to je společnost? Protože my víme, že společnost je atomizovaná, že my se nějak nemůžeme dohodnout, nemáme pocit nějaké sounáležitosti, soudržnosti. A tady, jak si je důležité prostřednictvím, jak jste to říkal, pane profesore, smysluplné řeči, ne, opravdové řeči. Opravdové řeči se dostat opravdovým a smysluplným idejím. A já bych teď skočila zpátky do historie. Toto byl proces, který má mnohé společnosti, a řekla bych tedy národy, procházely od 19. století, vlastně
od osvícenství a ty společnosti integrované, kde lidé měli pocit jakési sounáležitosti a soudržnosti, se staly předpokladem rozvíjení demokracie. Naše obrození se velmi podceňuje, bylo nazváno také díčem, ale jako to nemá se tady to vůbec nic společného, protože byl to opravdu proces, jak vytvořit pocit sounáležitosti a jak rozvinout hodnoty, které lidé pozitivně mohou sdílet. A z toho potom plyne také určitá síla, síla ke změně. Ale dokud my nebudeme vědět, jako co sdílet, co chceme, co je pro nás důležité, na co se můžeme vzájemně spolehnout, dokud nebudeme vzájemně jaksi a i ke společnosti v celku zodpovědní, no tak je to situace beznadějná. Podívejte se, co je to modlitba? Jak byste ji neměla? Taková nejjednodušší definice, budete se mnou jistě souhlasit, které nelze nesouhlasit, by bylo, že moderní doba je ta, která řeší všechny problémy příchodem něčeho nového. Něčeho nového, třeba nové vědeckého objektu, nové solidarity mezi lidmi, nového sociálního systému a tak dále. Ne. Nebo dokonce revoluce. Jak? Ne. No, to je podstata, no a jenomže. Nechme to zatím takhle. Toto je podstata modernosti. Moderní znamená něco nového. Ostatně slovo modernu se poprvé používalo pro křesťany. Ve staré Římě modernost to byli křesťani, kdežto paganus, pohani, ty byli nemoderní. Takže modernost je skutečně od začátku zpět nějakou změnou, tady tedy s tou spásou, kterou přinášel do křesťanství. Ale kde dneska přece je, co je podstatou té společnosti, které žijeme? To je institucionalizace změny. Co je to univerzita? Univerzita je institucionalizace změny. Musíme pořád vymýšlet něco nového. Co je to trh? To je institucionalizace změny. Pořád musíme přinášet něco nového a něco nového. A tak dále a tak dále. Dokonce i v obyčejné konverzaci dneska je důležité říct něco nového. A staří lidé, jako já, kteří se opakují, tak mají to špatné. Takže i v obyčejné konverzaci platí ta mystika nového. Jak můžeme mít doufat, že můžeme vymyslet nějakou změnu, nebo řekněme to tak, kdo řekne změna, řekl tento systém. Protože to je systém, který maximalizuje změnu. A jakmile chceme něco změnit, jsme součástí toho systému. Ostatně studenti, kteří studují kolegy autora, studují uvnitř toho systému a učí se tu změnu vlastně přijmout z toho systému. Že ten systém má univerzitu a univerzita se snaží maximalizovat změnu ve vědeckých oborech rychleji, v sociálních oborech pomalej, ale je to v podstatě to samé, rozumíte? Takže ten problém je, že ta změna je už tam vevnitř. Pořád zapracovaná, jakmile chci něco změnit, už jsem součástí toho systému, už mi dají tričko z Che Guevara, nebo něco takové. A už si to koupím, že už je to vlastně. A podívejte se, co se stalo těm kudákům z tý Sex Pistols. Jen jeden umřel, ale jistě se obrací v hrobě velmi mocně, protože je to katastrofa. A my neumíme s tím takovým systémem jednat. My s tím neumíme jednat. Proto konzervativismus má určitou sílu. No, protože jako odmítnout vůbec tedy změnu. A jakmile řeknete změna, jste uvnitř toho systému. Já bych na hodně odpověděla, ano. Já nevím, jestli to, co jste, pane profesore, tady říkal, je opravdu definice modernismu. Tím si nejsem úplně... Modernismu ne, modernosti. Modernosti, dobře. A já přece jenom jako Masarykovec, tak bych se přidržela Masarykova realizmu, který byl něco mezi liberalismem a konzervatismem, to znamená přijmout z toho, z té minulosti to dobré, to pozitivní, to, co slouží lidem, ale odmítal teda ty ostatní aspekty a jak si tenhle ten aspekt navazovat na to pozitivní z minulosti, ten narušuje tuhletu definici nebo no, definici modernosti, jste říkal modernosti. A jak si v tuto chvíli přichází na řadu historie, aby
na ty pozitivní stránky, pozitivní aspekty, pozitivní ideály nějakým způsobem i aktualizovala. Problém je, že dneska je módní, že se historie začíná soustředovat převážně na negativní věci. A tím pádem my ztrácíme tu kontinuitu s tím pozitivním. Ale my se bez toho pozitivního neobejdeme. My z toho i nevědomě, někdy i vědomě, dosud žijeme. Prosím. Já si myslím, že tady jsme trošku jinde. Ta přednáška začínala větou efekt postmodernismu je právě silnějšího. Co to je? To není might is right. To bylo. To včerejšie. Dneska svět je malej, malá polička na sebe závislá. Slabost je to, co dneska rozhoduje. A to nikdo nechce říct. To píšete v té knize. A v tom vašem se mi to vytrátilo. Vy jste skončil sebevraždě třeba jako šanci, jako možnosti, jako problém. Můj problém je společenská odpovědnost. To je cesta, kam to půjde. A ta vychází ne ze síly, a ta vychází z tu sílu dneska má slabost. A to je v záleží pohlize kdekoliv. Nenajdete dneska nikoho, kdo by řekl, já mám moc. To bylo minulost. Já se ptám na zdroje síly. A pokud pochopíme tu negativitu, filozofický pojem, o které jsem hovořil, konkretizoval jsem tu na příkladu sebevraždy. Pokud to pochopíme jako slabost, což se dá tak pochopit, tak z toho pro mě vyplývá těchto termínek, že síla má svůj zdroj ve slabosti. Prosím, pana doktora Poslanta. Dobrý den. Otázka na Michala Hauzera. Já jsem si zvykl trošku posunutí některých termínů, protože v textech. A proto se radši zeptám, co znamená v tom kontextu toho výkladu to slovo fundamentalismus. Protože jestli něco je opravdu silným produktem moderny, tak je to pojetí fanatismu, který interpretujeme jako problém, kolem který klademe hranice. To je něco, co není nový. Přeci se neobjevují. Fundamentalismus se neobjevuje jako nový fenomén. Samozřejmě můžeme říct, že existují fundamentalismy, které před několika desítkami let neexistovaly. Ty jsou s chodou okolností úplně děláte, protože to jsou ty fundamentalismy s podružím a východnosti těch, řekněme, rozvojových zemí. Ale jinak samotný fundamentalismus, tak jak původně to znamená, to znamená těch 21 fundamentálních článků, je přeci fenomen, který protestantští teologové z Americe mimochodem. Který tu modernu provází od začátku, a začátku provází jedním specifickým způsobem čtení, který ku podivu ani ten postmodernismus podle mého názoru nikdy nezmění. Já jsem hovořil ne o fanatismu obecně, hovořil jsem o jevu, který se některé označuje jako postmoderní, ne fanatismu, fundamentalismu. Jako postmoderní fundamentalismus, samozřejmě netvrdím, že by... Co to je? No třeba Ernesto Laclau, tak mluví o tom, že vlastně určitý partikularismus, řekněme, nějaký směr náboženství nebo někde přijde komunita politická, tak se stává militantní. Používá pojem militantní partikularismus. Tak třeba tak se dá fundamentalismus. Že to vzniká po rozbití třeba univerzality státu do státní moci, nebo třeba v otázce arabského, islámského fundamentalismu, tak po zániku emancipační myšlenky v arabském světě,
arabského socialismu, snahu arabský socialismus, tak prostě vzniká nový typ fundamentalismu. Jenom proto jste velice opravdu chytře připomenul, slovo fundamentalismus opravdu vzniká tak, že se američtí, především ten američtí, ale jiní protestantští teologové sešli, teď nevím, kterým roce vy to budete vidět, když tam, já mám pocit, že to je 21, ale nevím. Aby řekl 25, tak nějak se sešli a řekli, tak všechno se teďka čte, relativisticky, metaforicky, historická analýza Bible ukazuje, že vlastně jsou tam různé složky jazykové a že to stavujeme, tak se dohodneme na článcích, které budeme číst doslovně. Říkáte 21, já si pamatuju 5. Jen takových článků, a to nikdy nezměníme, a to se týče, jak se to říká, bohočlověství Ježíše a takovým pádám Marie, nepamatuju. Ale toto je, co je to tedy fundamentalismus? Fundamentalismus ve všech epochách znamená to teď. Doslovné čtení nějakého textu. Představa, že existuje doslovný smysl nějakého textu a já ho ještě učiním zákonem. A no, moje generace si vzpomíná takové problémy marxismu, že jo, ta taková teze, že jak si ten kapitalismus, ty lidé se mají jak si pořád hůř. To bylo absolutní zbídačování dělnické třídy. A pak, když už začalo jezdit na ten západ, tak to připadalo divný, ta teze, který pořád jsou na tom hůř. A lidem se to nezdál, tak se to změnilo a začalo se to říkat, že to je relativní zbídačování. Že vzhledem k tomu celkovém vlastně oni stále méně participují na tom. Toto je fundamentalismus. Fundamentalismus je nepřímo relativizující čtení, ale každé čtení ve skutečnosti je přenesené a doslovný smysl neexistuje. Nikdo z nás nemluví doslovně. Všichni mluvíme v metaforách a ten doslovný smysl to je jakási dohoda mezi námi. Žádná věta. Přece není, nemá to slovní smysl. Taková dohoda mezi námi. Neexistují doslovní. Nic, žádné věty nemůžou říct. My mluvíme v metaforách. A to doslovné, to si domýšlí. Toto je to převrácení vztahu mezi doslovným smyslem a tím reálným, který my jsme schopni pochopit, to je fundamentální. Ještě takhle. Postmoderní fundamentalismus, tak se pozná podle toho, že ve veřejném prostoru tvrdí, existuje mnohost pravd. Je tady nějaká univerzální pravda? Není. Kdo si může posobovat právo tvrdit, že on má pravdu? No proč by svědectví písma na vzniku světa mělo být méně pravdivé, než to, co říká evropská věda. Je to na stejné rovině. Každý má svou pravdu, vědci mají svou, ty vykládají svět. Po svém, a my to vykládáme podle Bible. Tak bych jeden ze znaků postmoderního fundamentalismu. Zase bych chvíli hájil postmodernismus. Takhle to není, jak to tady jsme si šeřili. Postmodernismus je každý pravda. Postmodernismus tvrdí, když to teď hodně zjednoduším, že základní charakteristikou naší společnosti je její polylogičnost. To znamená, že existuje mnoho jazyků, mnoho režimů řeči. A že ta pravda je něco, co se objeví jen v okamžiku, kdy se mezi sebou ty režimy řeči nějak protnou. Tak například Oppenheimer, který vedl projekt Manhattan a udělali nukleární bombu, tak když ta nukleární bomba poprvé vybuchla v poušti, jak jsem Adel Salamos, ne, tam poprvé vybuchla, tak on spontánně recitoval verše z Bhagavad Gita jasnější než tisíc sluncí. Byl to matematik a všechno, ale uměl taky hindu a tedy sanskrit a přišel mu na mysli toto jako pravdivější popis toho, co se děje, než ty matematické formule. Nemůže nikdo přece popřít, že okamžiku, kdy on při tom výbuchu ten úplně recituje tyto verše jasnější než tisíc sluncí a cítí jakési chvění a úzkost, tak to je větší pravda než ty matematické formule, které tu bombu zrodily. A to, co charakterizuje přece naší společnost, je, že už jako děti se učíme recitovat básničky, moc nás to nebaví, co je štěstí,
je v jednom slavném filmu, ne, taková scéna. Mužka, jenom zlatá. Ale i když se tomu vysmíváme, my se učíme třeba vyjadřovat naše city. A někdy se nám to hodí, že jsme se učili taky básně. A někdy vyjádřit básní ten cit je přece víc důležitější než... Je tu taky ten velký režim řeči církve a teologie a my víme, že to není vědecky pravda, ale přesto někdy tento režim řeči je pro nás podstatnější než jiná věc. Takže ta pravda ne, že kdokoliv a tak. Pravda ve skutečnosti je vždycky něco, co proniká do společnosti jen trhlinama. Představa, že tady je, řekněme, že to je jednoduše. Pravda není nikdy něco, před co se můžeme postavit a takhle se na to dívat. Nikdy to není před námi. Je to vždycky mezi námi. Je to vždycky médium, je to vždycky mezi námi. A v tom sporu mezi námi najednou se nárok na pravdivost nějakým způsobem prosadí. Proč? Protože máme různé režimy řeči. Přece tvůj režim řeči filozofický není méně pravdivý, než je režim řeči nějakého matematika, akorát, že efekt pravdivosti tvého mluvení a psaní se objevuje jinak a na jiných hranicích mezi režimy řeči, než u toho fyzika. Toto je studený přesvědčení. A ne takové to laciné, každý má svou pravdu. To je jiná, velmi důležitá tradice italská, Luigi Pirandello a jeho geniální divadlo, ale to je trošku jiná historie. To co v té postmodernismu je, měli bychom říkat postmodernita, je zásadní, je to, že pravda je jenom na tom, v tom režimu řeči, na hranicích mezi režimy řeči. A kdo to nezná ze svého života, mám nějakou představu o tom, co si o mě myslí moji přátelé. A žiju v takovém klidu. A pak náhle se mi stane, že se poslouchám, aniž by oni věděli tam se, to, co si o mě říkají. Neříkají o mě nic špatného, ale přesto, bum, najednou se vidím jinak, slyším, tohle jsem skutečně, asi jo. A to je, to jsme se setkali s pravdou v tomto okamžiku. No? Takže problém jsou ty hranice různých režimů řeči, a i tady například každý je, děláme něco jiného a neshodli bychom se na tom samém jazyku režimu řeči, ale přesto, jak to o sebe naráží, ty režimy řeči, někdo se vědí, tak tam najednou se něco, a každý z nás si zapamatuje něco jiného, pokud vůbec, než něco jiného si zapamatuje. Nějaké té... Prosím, to ten se souhlasit s vámi, pane profesore Hauze, když stavíte na rovinu, že teda každý má tu svoji pravdu, třeba Adama a Eva, učení Bible o něm a současná biologie jsou v jeho životě. Ty vlády mají různou váhu. Já jsem to naprosto jasné, že Kalousek má teda nějakou pravdu, ale 90% národa má názor, že je jiná pravda. Či nestavme pravdy na stejnou rovinu. Za druhé, prosím vás, lidé nevyjadřují, znovu opakuju, to, co si skutečně myslí. Já vám řeknu příklad, který se přednáší po celém světě na katedrách světové literatury. Puškin napsal nádhernou báseň o jedné mladé dámě, tedy v Rusku. Skvoz. A našel jsem jeho pozůstalosti dopis, kde kamarádovi píše. Tak jsem člověče nakonec tu samičku s boží pomocí přeříz. A nebylo tam samičku, to znělo. Dnes jsem s boží pomocí přeřízal Anu Ivanovnu. Jak to říkáte? Ale byl jsem rád, že to víte. To je klasické, ale znamenáte, že ten Puškin byl pokrytec? Ne. Podle mě on myslel obojí. V tom splanutí citů, v té básně vyjádřil skutečný cit. No ale současně byl obyčejný mužský a v jiné souvislosti prostě byl samec. A to jsme mimochodem, jak jsme tady všichni, protože v té čirné vazbě jsme buď ušlechtilé duše a jsme schopni filozofovat, doufám, a v jiné souvislosti se chováme prostě jako biologické zvíře. A mimochodem na podporu vás, protože jste vám radšili malou poznámku, dovolte, abych vás podpořil. Proto uvědomit si tuto růst, že světový produkt, celý světový hrubý produkt je něco přes 60 bilionů dolarů. A jenom v daňových rájích
je 32 bilionů, čili polovina světových produktů je v daňových rájích. Čili jestliže tady máme skutečně 1 miliardu lidí hladujících v tom systému, nebyl by vůbec problém při jiném systému, při jiném rozdělování, při jiném pojetí konzumu, samozřejmě anti, taky přejídání a tak dále, to jsem tady řekl, aby prostě se to lidstvo obešlo, alespoň v podstatně dlouhou dobou, a od toho, co správně bělohradský kritizuje, tak se vás dovolte ještě si dovolit. Myslím, že příklad, který jste dal, který cituje Jakobson v té básni a o tom poznámce v denníku, ostatně my to známe od Máchy, jiné trošku budově, ty dva režimy řeči. Vzpomínáte si, že Jakobson dokonce napsal, že kdyby Mácha žil díl, tak by patrně vydal denníky a ty básně by zahodil, protože ty o těch denících bychom řekli, je to velký realistický spisovatel, podobá se Joyceovi, to je asi takový typ. A to je podle mě osobně velmi důležitá úvaha, co tady teďka slyší. Ta není přece pravda, že ten deníkový záznam je smysl té básně. Je to jen jiný režim řeči, který je stejně pravdivý jako ta báseň v určitém kontextu. Kdo nezná, jak nadporučí Klukáš píše dopis paní Kákoniovi, milostivá paní, chtěl bych s vámi pohovořit o čistém umění. Poznámka. Tady to asi nebude, budu zatáhnout. A to není pravda, že to je to tež. Jsou to dva režimy řeči a pro tu Evropu je typický pro náš realismus, to, co nazýváme realismem. V literatuře, zobrazování reality na západě, je to pronikání navzájem těch režimů řeči je přece podstata věci. Naše literatura, podstata naší literatury je tento realismus, to pronikání těch režimů řeči, to, že žádný ten režim nemůže odsunout ten druhý a říct, tamhle se mluvit nesmí, jediný smysl je tento. Původní. A křesťanství k tomu velmi přispěl. Tím, že vlastně ten jazyk evangelií je jaksi jazyk všedního života, kde ty režimy řeči se takhle, například v Ježíšově řeči. Takže toto myslím, že je velmi důležité hájit, že pravda není tak každý, ale že pro nás je konstitutivní a ve školách se učíme proto tak, jak se učíme, že máme smysl pro ty, kdy ty režimy řeči sebe navzájem usvědčují z toho, že jsou nedostatečné. Jestli můžu dvě poznámky, bylo tady mnoho témat, ale já si myslím, že co je pro nás zásadní, že vlastně všechno, co říkáme, se nestává na tu současnou situaci. A že je bylo docela potřeba, aby to, co si tady povídáme, mělo jakýsi odraz do toho, aby jsme ve situaci začali trošku rozumět. Z toho titulu mohli bychom mluvit dlouho, ale dvě poznámky. Jak tomu profesor Bělohradský říkal, že byla v 70. letech, se začal hledat smysl. A pak se ta situace změnila, tak já jsem jenom chtěl udělat kruček o kousek dál. Že osobně si myslím, že pak byla druhá etapa, že se tedy pominulo teda to hledání toho smyslu. Ale ještě stále se věřilo na to, že existuje možnost nalezení a pochopení struktury. Já si osobně myslím, že člověk netouží, jak si pochopí, že to není úplně dobře, možná, nebo není to jedna jediná možnost položení otázky. Ale že touží po pochopení struktury, zrovna tak jako v hudbě a tak dále, jako je možná, jak si dobře naleděn, když chápe tu strukturu, jak je tedy prostituována. A tomu nějakým způsobem jsou nějaké aktivitální vzory, který si je rozumí, chápe, jsou z nich s ním. Ale to pochopení struktury, nejenom ta společnost, ale ty informace a ty mechanismy, římský klub, který to popsal v 60. letech, už byl na hranici 60. Tak vlastně, ale popsal už to tak složitě, že vlastně pro jednou člověka to bylo neuchopitelné, tak já si myslím, že druhá etapa, a ta je velice podstatná, že nejenom, že ztratilo se hledání smyslu, ale hledání struktury. A osobně bych viděl víc jako důležité popisování postmodernismu právě toto, že postmodernismus rezignoval na to, že tu strukturu pochopíme a z mého hlediska říká, že jednotlivé entity mají cenu sami o sobě a my je nějak uspořádáme. Bude to líp nebo hůř, ale v zásadě
už snad nepátrejme, my jsme udělali novou kvalitu, ale její vlastní strukturu, jak si nemůžeme pochopit, nechceme, nevíme a tak dále. Tím se ale filozofie nebo humanitní vědy strašně vzdálily od přírodních věd, protože přírodní věda fyzika si neříká, že nerozumí struktura. Neustále je poznává dál a dál, i když neví, proč to je, tak nezrezignovala. A teď bych se vrátil tedy kolegovi, který řekl něco o tom volném čase. Já si myslím, že to vůbec nebyla cesta k konzervativismu. Naopak, jenom v té době se ta věc nazvala volným časem. Protože řekněme ano, před 100 lety ty vesničané seděli a v zimě nemají internet a nemají jiné informace. Seděli a užívali si jaký svůj volný čas. Ale já dneska studentům říkám, že je něco jako myšlenkový čas. A to je to, co nám vlastně jde, že ten člověk už nemusí sedět, ale může si něco myslet. A současná, když to teď už velice zkrátí, jak si současný establishment nám teda říká dvě základní věci. Nepátrejte po smyslu, to už vůbec, ale ani po té struktuře, jak je, to není na vás. Vy vlastně jako jednotliví lidé to nemůžete pochopit, my to za vás nějak rozumíme. A za druhé, dělá věc, která je tedy možná dokonce podvědomá intuitivně, nebo možná nějakým způsobem sofistikovaně, jak si proniká do řídící struktur, že neustále vytváří nové a nové znejasňování té struktury. A tím vlastně těm lidem, kteří dneska by mohli mít ten myšlenkový čas a mohli by tedy nemít jenom volný čas, že ho nějak budou trávit, ale myšlenko, že budou co si tedy si myslet a je v tom smyslu nějak konat, tak on jim ten myšlenkový čas vlastně zaplácí. On jim dá další zákony, on jim dá další rozdrobení situací, vazeb společenských a tak dále. Povšimněte si, kolik je to nový zákon a tak dále. Tam je nějaká racionální, nějaký jako hlubinný racionální podtext, aby ta společnost se zabavila, aby měla úplně jiné mechanismy, kterými tedy bude žít, které budou nefunkční označení proto, aby mohla si něco uvědomit, aby mohla nějakým způsobem se konstituovat, aby mohla nějakým způsobem jednat. Ale neustále je myšlenkově, ale je prakticky zaměstná. A to, co nám teda chybí, je myšlenkový čas, no ale dneska nejenom volný čas, ale myšlenkový. Děkuji. Jsou dvě roviny. První je problém vztahu poznání. Hovoří o tom, že dnes jsme rezignovali na poznání struktury. No, pak je druhá rovina, problém té samotné struktury. Na té první rovině já mohu říct, ale poznání, to poznání něčeho, platonici chápou také jako ideu. Poznání je také idea. A jde jenom o to obnovit vztah k tomu poznání. Zkrátka jednoduše je generovat touhu po poznání. Struktury například. Ale druhá věc je, zdali ta dnešní společně sociálně, ekonomická, politická realita má charakter nějakého pevného uspořádání. Zdali právě ta struktura vůbec vlastně existuje. To je, jak jsem začal o tom na začátku, že žijeme v tom historickém intermezu, kde se ta struktura rozpadá. My se tady přesně definovali naši profesoři, co to je fundamentalismus. Vidíte, fundamentalismus aktuálně v současné volební kampaně. Já bych neřekl fundamentalismus, já bych to označil jiným slovem. Jo, že to je doklad jisté patologie, sociální patologie, kde pravděpodobně je tu jistý
komplex méněcenosti u jistého počtu lidí v kulturním frontě a příklon k tomu Schwarzenbergovi, já vždycky dělám, že jsem zapomněl, jak se jmenuje, tak že to je snaha, že to je kompenzace, aby se to dalo vysvětlit psychoanalyticky. Je to jedno z možných vysvětlení. Ale je na tom právě vidět i charakter, že to, té současné situace, nebo působnosti, jak jsme o tom hovořili, obecně jako o postmodernismu, který se také vyznačuje tím, že znak se odpojil od významu. Že tady je, jsou tady nějaké symboly, fotka, obraz, ale je to odstřížené od významu, co to vlastně znamená. A to je projev politického stavu věcí, že fungují symboly, nefungují významy nebo slova, nebo poselství. Tato kampaň jistě bude se studovat jednou v reklamních agenturách a jinde. Jako příklad opravdu geniálního vtipu a geniální. A je prý to vymyslel to David Černý, což je vynikající umělec. Pozorovaný ano, na tom je přesně, co jsme slyšeli, ta nerazal bych ji nikdy fundamentalismem, ale to, co je zajímavé, je, jak se dá snadno odříznout od nějakého symbolu to, co skutečně znamená. Tady je nějaký politik, který založil nějakou stranu, stal se místopředsedou vlády, prosazoval nějakou vládní politiku a tak. Toto se úplně odřeže od toho významu a teď se objeví jiný symbol, který nemá jakoby už žádný, a když náhodou to někdo připomene, že třeba ministři kultury, když připomenu svým přátelům v kulturní obci, že ovšem dva nejhorší ministry kultury jsou právě, tak to oni považují za naprosto nevkusný, aby se o tom vůbec mluvilo. Jakoby realita sama byla nevkusná. No? A tato kampaň vytvořila situaci, v níž jakýkoliv odkaz na realitu je nevkusný. To se nedělá přeci. Já se odvážím říct třeba, no ale ty ministři kultury, který tě právě vyhodili z toho ředitele národního, vyhodili jak nějaké poskoka. A to se ale přece udělala, ještě stála, když jsem byl národní metry, byly to dva dny, tak stála, tak tam měla, byla ta, co tam, se jmenuje, uvaděčka, my jsme řídí, měla tu placku tady. A já jí říkal, no ale to oni vám vyhodili ředitele z jednoho dne na druhé, byl z toho skandál. Ono se mě dívá s úžasem. Co to má co společného s tím, že víme, že jsem říkal, jaký je to kultury. Toto je, tak, a toto je ovšem strašné poselství této kampaně. Protože z koho příště? No, to zase není tak, taková tragédie, že je slušný člověk, jinak a všechno dobrý. Ale ono by se to dalo aplikovat taky v jiných kontextech. A z nějakého pan bilionáře, který vstoupí do politiky, by mohli udělat podobného dědu. A to je opravdu otřesná věc. Když umí odlepit minulost, to znamená, že taky umí přilepit falešnou minulost na někoho. Takže když odlepí od někoho úplně jeho realitu, jeho minulost, tak můžou na někoho přilepit nějakou neorealitu, nějakou novorealitu, úplně jinou. A je to děsný poselství té kampaně. Je to, co se pak týče fundamentalismu, tak to nás mělo zaujmout, ten úspěch mezi mladými, který jistě není fundamentalistický, ale je to podle mého soudu, že podle studií, který znám, tak určité generace je návyk vyznávat spíše než hledat význam. Takže vyznávat nějaký symbol, vyznávat ho jako nějaký identitární fetiš, to úplně předchází nějakému hledání významu toho. A tam je to maximum. Ta komunikace těch mladých
mám to v rodině. To je marný s nimi jakýkoliv diskutovat. Nemá cenu, to je... Hledání významu je taky nevkusný. Ten význam se vyznává, to se vyznává. Ty to nevyznáváš, no, ty nevyznáváš ten symbol. Tak hezky je. Je to pozorující. Já jsem, je to poprvé, když se v politice v takové míře, chci říct, to není politika, prvnitř, smysl, ale když se ve veřejném prostoru v politickém tématu s takovou energií prosadila kampaň toto typu. Kdy ta derealizace, ta se tak podařila. Když to naopak, Zeman je realitou přetíže. Tam je naopak nevkusná jakákoliv idealizace. Já řeknete, no pravda, pravda, ale Zeman není jenom to, co říkáte, vždyť on taky privatizoval banky, zachránil, co udělal, tak to se na vás dívá, jestli to je tak nevkusný. Vždyť je to zločinec. To je naprosto záhadný, jak se to bude dařit. U jednoho realita je nevkusná, u druhého idealizace nevkusná. A to je těžké vyhrát v takové situaci. Já bych jenom chtěl podotknout, Karel Žička, abychom neříkali mladí. Tady mám mladí a určitě Honza Mája jako není... Počkejte, rozumíte, v jakém smyslu se... Ano, ale protože stejný vzorec myšlení jako ty mladí, mají ty středně věký umělci, to mají i ty babičky v tom divadle nebo kde, který mají tu placku a které nejsou schopni si stotožnit Hanákovou se Schaffenbergem. A to je to znamená. Druhá, já vidím ten debakl levice v této kampani v tom, že nakonec zabírají nalevo záležitosti jako vlastenectví, to, když to řeknu velmi slušně, tento, když popíšu ten je, nebo že šišlá, nebo prostě jak vypadá. To jsou věci, které nemají s levicí nic společného. Po 23 letech levice nebyla schopná, objem 23 let nebyla levice schopná lidem přinést tu osvětu, aby si všímali těch podstatných věcí, které je skutečně ovlivňují v jejich životě. Děkuji. Souhlasím s váma, protože například tato kampaň překryla fakt, že bude prakticky zrušeno ministerstvo životního prostředí a bude spojeno se zemědělství, což považuji za strašný vývoj. A o tom se nemluví, takže to rozumíte. Samozřejmě, ve skutečnosti ty podstatné otázky jsou zakryty v tom způsobu komunikace. Prosím. Jak bych se chtěl dostat k tomu, o čem se tady mluvil, o tom, jak vnímáme významy, jak se ztrácejí významy, jestli to nemá určitý vztah k tomu, co říkala Hana Arendtová o přeměně agory na tržiště. A od toho, jestli by bylo možné, kdybyste se třeba oba dostali k tomu, jak vnímáte význam ekonomiky. Tržiště, biznes, že to je přece ekonomická kategorie a v té vaší diskuzi pořád přemýšlím nad tím, jestli prostě vyznáváte oba jiné hodnoty, nebo je to jenom jiný důraz, který a nakonec ten vaše postoje se dají nějak syntetizovat. Já bych měl dojem, že třeba vy, pane profesore, jste v očích Michala Hausera poměrně jako naivní idealista, který si neuvědomuje společenskou váhu ekonomiky a Michal zase ve vašich očích třeba je možná jako trošku přetížený tu realitu jako Zeman, že si neuvědomíme významy těch postmaterialistických hodnot a toho, co význam přesahuje ekonomiku. Jenom maličko z toho. Ta derealizace, o které jsem mluvil, ta přece dneska se týká především té ekonomiky tedy. Samozřejmě i té ekonomie. Jak je to dneska ekonomie? Zrovna ráno byla diskuze o tom, že ekonomie nechce být sociální věda a že vystupuje jako věda, která není ani přírodní, ani sociální. Ona je něco víc než sociální vědy a je jiná než přírodní vědy. Co to tedy je ekonomie? Ty složitý rovnice matematický. K čemu vlastně to všechno je? Teď ani jednu z krizí ti ekonomie nepředvídali nakonec. Taky z ní neukázali žádnou cestu ven. Takže ta ekonomie samou, že jakýsi simulakrum, tam se pořád píšou nějaké rovnice. Když se například rozklíčujete
rovnice slavného článku Grybeka De gustibus non est disputandum o prodeji hudby a poslouchání hudby, tak ty složitý rovnice a Lagrangeovy transformace a všechno obrovský, tak to nakonec znamená toto, když si prostě, že kdo poslouchal hudbu v minulosti, bude ji poslouchat i v budoucnosti. Tam jsou ještě nějaký nárůstek. Tak to je první věc. Že, a druhá ta ekonomika, vždyť přece, co se prodává dneska především? Prodávají se symboly, významy, prodávají se zážitky, prodávají se představy o sobě, nebo jak to nazvat, a tak dále. Ta ekonomika vlastně dneska je velmi symbolická. Ona je přece reálné potřeby, to už dávno jsme zapomněli, co je vlastně. Ty potřeby, které máme, ty mají málo co společného s naším tělem, s výjimkou teda jenom těch. A je malá vrstva potřeb reálných a zbytek jsou potřeby symbolické. Kdy, no, takže ve skutečnosti ta ekonomika je důležitá, ale v té dimenzi, o které mluvím především, to znamená v té symbolické. Ta ekonomika dneska je taková zvláštní utopie, jako je utopické chování, jako by jsme pořád mohli mít víc. Kupují se tam věci, které nemají moc společného s potřebami. To je nějaký představy o sobě, různé status symbol a výbuch, co vlastně si kupujeme. Nejde tedy o to, že jazyk agory je vystřídáván jazykem tržiště? Jestli se to dá tady jednoduše... Agora a tržiště je to tež. Znamená to náměstí. Agora tedy ve smyslu, kde se setkávají lidé a mluví o veřejných věcech. No tak to není význam slova agory. Trh a agora je velmi podobná, protože na trhu původně a slovo trh znamená náměstí v mnoha jazycích, třeba ve slovičtině. Takže tam bydlím na hranicích, tak to vím. To je v podstatě i ten trh, když tam si navzájem vyměňujeme zboží a pro naše potřeby a tam se vlastně posiluje ta komunita a tak dále. Takže velký rozdíl v tom nebyl vlastně v tom původním smyslu. No. Agora, když bych o té agoře řekl, tak teď je výročí bitvy o Stalingradu, ne? Vzpomeňme. Tak Němci ten Stalingrad úplně rozbombardovali, udělali z něj jenom trosky, no ale pak ho nemohli obsadit, protože v těch troskách ty lidi bojovali a vlastně oni s tím znemožnili to dobytí města tím, že vlastně z něj udělali trosky a v těch troskách se lidi bránili. Já mám pocit, že ten náš veřejný prostor dneska je takový Stalingrad, že je to v troskách, ale v těch troskách tu Hauser, to víte, tu Hauser, tu já, tu jiní, jsem tam i nějaké noviny, v těch troskách se klade odpor takovému tomu trendu té mediální neoreality, která ze všech stran. Takže bych to toho Agoře dneska. Žijeme v troskách. Pesimista. V listopadu 89. Stačila otevřený brány v Berlíně 9. listopadu a 17. listopadu proce se měnila situace. Může přijít náraz, že najednou všechny ty individuální bolesti a trápení a zmatky se změní v jeden veliký proud. Proč by se nemohl opakovat 17. listopad 89 s jiným posláním, v jiné podobě a s jiným cílem. Tak konečně jsme udla věci, konečně, jo, 2 hodiny, už tady mluvíme o nějakých pojmách, které více méně prostě žlíkáme něco. Žlíkáme pojem fundamentalismus, agora, postmodernismus, pane bože. Odpověď se konečně, pane Hauser, jestli ve vaší knize je nějaká alternativa, něco, co tady se nabízí. Máme k čemu směřovat? Máme k čemu? Není třeba být bůhví jak chytrý a není třeba mít titul profesora, aby jsme pochopili, že měli jsme tady a i v celém světě měli socialismus. Ten zkrachoval nějakým způsobem, nebudeme to rozpitvávat dále, jo? OK. Kapitalismus. Ten zkrachoval ještě víc, ten se tak zdiskreditoval v celém světě, že už ani opravdu není zapotřebí psát tlusté knihy, aby nám všem bylo jasný, že to není. To není pravda. Okay. I ve všech volbách zvítězí nakonec odpůrci toho kapitalismu.
Protože... Rozuměli, rozumíte, i ve Španělsku dokonce, ve velké krizi, obrovskou většinou zvítězila strana, takže jak si děláš, je to dokonce i v tom Řecku, je ta situace, kdo vítězí z toho. Protože na tuhle otázku není, zde nezazněla odpověď, co je alternativou. Co my zbožíme jeden systém, zbožíme druhý systém, co by se mělo stát dalšího 17. listopadu? Víte se, základní způsob cenzury dneska je říct, nebuďte ticho, ostatně možná někdo z vás viděl dvě titulky v Reflexu, Bělohradský nemá alternativu. Ne, nemá. Základní způsob cenzury dneska je říct, vy nemáte alternativu, protestujete a nemáte alternativu. Já se ptám. Ale my nemáme. Já, když kritizoval jsem dětství svýho tátu, znamenalo to, že jsem měl alternativu, že jsem chtěl jinýho tátu. Nebyl jste vyvinutý dost, abyste přemýšlel nad tím, zda je alternativa. Alternativa není jiný táta. Alternativa je dohodnout se na změně toho chování přece. Tak dopojíme ho, že to alternativně k systému, tak nikdy žádná nebude. Protože ho neumíme popsat. My ten systém neumíme popsat. Možná proto, že my tvrdošíně trváme na něčem, jak oba dva jste zmiňovali, toho nefunguje. Ale jak můžeme jako zahodit růstu, když jako ekonomika je zapotřeby pro sociální stát? Co takhle jako spochybnit sami základy tohohle toho zla, co teď celý svět ovládá? Co jsou ty základy? Ty základy ekonomika. Tyhle ty peněžní trh, ten ale systém... To je problém 5000 let, ty peníze byly nalezeny před 5000 lety přibližně. A jak si říct, ano, tak dobře, je to dimenze společnosti, peněžní vztahy. A že bych je teďka zrovna, to máte jako boj s prostitucí, taky už se vede 5 let a pořád ještě vítězí ta strana, která, a to tak řekl, podniká v tomu. A jistě nikdy... Rozumíte, to je velmi obtížné, to jsou dimenze, směna je dimenze této společnosti a my přece nemůžeme zrušit. Když se o to pokusili komunisti, co se stalo? Vznikl černý trh a černý trh je odpověď na to, že není snadné dělat alternativu. Jo. Není alternativa právě tahle idea, o které jsme mluvili, že národ nepotřebuje ideji. A co potřebuje národ? Co potřebují lidi? Potřebují více iPadů? To asi taky ne, o tom jsme taky už mluvili. Takže není alternativa náhodou v tom, aby ty lidi začaly, jak paní profesorka tady říkala, hledat něco, co je pro nich společné. Aby ty lidi začaly se vychovávat v nějakém duchu. Vychovávat tak, aby hledali společnost mezi sebou. Aby nekupovali tyhle ty refreshery, nebo jak se to jmenovalo. Protože tohle vede právě k tomu, že každý začne kopat sám za sebe. To je kvint esence kapitalismu. Nejde si to tam píšete ve své knize. Ale jakmile člověk začne být těžce individuální, tak všechno je v háji. Všechno. Nebude vůbec nic. Žádný stát nebude. Protože každý začne třeba šidit na dáních. Třeba. Jo? Protože jenom s Václavem polemizujeme s tezí, že knihy není třeba psát. Protože v hned druhém kroku řekneme, musíme něco dělat. Hned druhý krok je co? A už se začínají psát knihy.